tento rok. Je mi luto, ale já jsem špatně zabukovala hotel a nemáme s Kuličkem kde spát. Si Vianoce užije v Tatrách. A budeme dělat maminko taky? Neboj, Kuličku, nebudeme. To jsou lidi, brácho. Pražáci přijeli. Nejsem žádný Petřelce. Ale to, od čeho chce uniknout. Proč je Helena na horách zrovna na Vánoce? Pohlásil se debil, ježiš, neříkej mu debil. Si ju aj tak najde. Já jsem ti přinesl dárek. A my jsme vládci hor! Romantická komédia. Třeba tam potká nějakýho chlapa. Jakýho chlapa? Za Annou Polívkovou. Zuzu naučím zdravě jíst. Martinom Dejdarom. V tom případě já z Kulíška udělám chlapa. A Bolkom Polívkom. Nechce žádného chlapa. Vaši vyrazili za tebou. To ne! Ženská na vrchole. V útorok o 20:35 na Jojke.